Tak, dobrý den, já jsem, jak jste jistě možná sami poznali, to se načetlo teda rychle, já jsem Assassin Teotomy, jak jste jistě určitě sami poznali, a tohle je Homefront Modibear. Já si vyberu něco, útočná, hrozně dobře, teda jsem Amík, jak jsem říkal, nebo aspoň myslím si, že jsem to říkal, tak Homefront má v podstatě lepší multiplayer než single player. Bum. No, můj to připomíná Battlefield 2, tohle, jak se koukám kolem. Bohužel, je vážně škoda toho singlu. Ten single byl trošku víc vymakanější, tak je fakt Homefront naprosto epická hra. Co jsem taky slyšel ohlasy, tak to má vynikající multiplayer, bohužel jen tomu, že... Ježiši Kriste, Ježiši Kriste, Ježiši Kriste, co to bylo? Čím to bylo, proboha? Jo, vrťákem jsem si mohl myslet. Je, já mám bazuku. Ne, ale jo, počkat. Ne, počkat, já jsem nechtěl změnit frakci, sakra, já jsem chtěl hrát. A jako, co mám dělat teďka? A je, už tu zas. Počkat, počkat, já chci bazuku, co? Kdo mám bazuku? Bal, tohle, to mám bal. A dám tu bazuku slíbenou, FK? Ne, to je granát. Že F-kem a G-čkem sážou granáty? Jo, počkat, já mám flash a normál. No, jsem teda vybavený. Teď je já mám vzít s... bazuku. P-čkem. O, oh, hele, to je jak v Battlefieldu úplně, ta příkazová růžice. No, hele, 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 hele. Jdeme tam na pomoc, jdeme tam na pomoc, jdeme tam na pomoc. Smrťák. No, to nestihnu, to nestihnu. To je dálka, pane bože. A je to v preli. Já jsem neřekl zprosté slovo, já jsem řekl v preli, to je něco jiného než pr s tím D. Ale... čím to bylo pro boha? Je tady odstřelováč, no tak to pak jo. Trošku to tady bouchá. Já bych jako pak ještě ocenil, abych viděl, čím se bere bazooka. Ježiš, co to dělám? Co to dělám? Čtyřkou, pětkou. A RPG, chápu. Pálím. Vedle. Taková tam na změřování. A? To jsem nebyl já. To jsem nebyl já. Dobře. Je, ale tohle je nepřátelský, že jo? Mám, a. Pal. No, vlastně jsem mohl myslet, že se netrefím. Ježiš, to je nějaký, že se umírá. Kdo vydává? Korejci, jak typicky. Kdyby byl upřímně, tak vůbec nevím, kde jsem, co mám dělat, takže... Dobrý, tady jsou sami vrtulníky. No. Au. Mě to hitnulo. Já se tam dojuchnu, hele. Tady kous, to by mě mohlo trošku pít. Airstrike, tak radši zalezu. Ježiš, kde jste? Jak to? Jak to? Co to jako bylo? Jsem pál z něj a tam byla nějaká stěna, to bylo divný. To bylo divný. To bylo hodně divný, co se teďka stalo. Viděli jste, to tam byla nějaká stěna prostě úplně před ním. Což by měl nějaký multifunkční krytí. Ono tam silně pochybuju. Já si potkám hackera. A to když natáčím, tak to je na zabití. Ale já mám na ty hackery asi smůlu, protože včera jak byl Team Fortress 2 Night, tak tam jsem potkal, nebo tam respektive tam jsme potkali, při nejlepší vůli dva hackery, jeden střílel přes zeď, druhý byl neviditelný. To je krása, že? Hele, je nějaký, honí si ho. To si Korejec. Ježišmarja. Hlavně obyčejný Korejec, to je Korejec tanku. A? Bývalým tanku, dobře. Ježiši Kriste. Tady nějaký, honí si ho. Mám ho, mám ho, mám ho, to si děláte srandu. To si děláte srandu. Má nějakou ultra výdrž. Tak dobře. Asi mi bude chvilku trvat, než se naučím hrát. Ovšem... za daných okolností
No dobře. Je dole, a teď jsem dole já. Hergot. Dobrý první kill konečně, ale jak se mi to stane pod kůži, to bude něco jiného, až se naučím hrát. No ale ten multiš je zábavný nečekaně. Au, jsem vytnul sám sebe. Granát hoši, jsem spálně jestli tam ještě půjdu jste. Odplizní asi moc ne. Co to je? A, máš tančí. Freedom! Takže je Amerika. Jestli budu hrát za Severní Koreci, tak budu řívat, ať žije Korea. A je, odkud? Ustupme ten připraven, připravené pozice, italská taktika, tam byl nějaký snajpa. Určitě tam byl snajpa. Mě nahitoval mecha. What's happened now? Now my friend, lidsku. Tak jsi tam nějaký honícího, teď jsem ho viděl. Au. Chybí mi tady killcam, hele. Jo, on byl tady ještě jeden. Snipa. Ten killcam je nepřehlednej. No, takže, že to mám mluvit, tak co bych tomu řekl. Že to mám trochu dobré pocity, au. Dej si odjezd, hovado. Jedno, kempařské, nemám tě rád. Co o tom říct teda? Nenapadá, co bych říkal, jako... Viděl bych to, že bych to porovnal s Battlefieldem, je to dost podobně jako Battlefield. Možná jsou to trošku menší mapy. Oni kempí v tom baráku, co by mě chvíli, co? Nemůžu nějak otevřít dveře? Nás nic nemůžu. Jsem si mohl myslet... Ne, tady nejde nikam vlejst, tam musím jít hlavním vchodem a v hlavním vchodu kempí ty mrchy. Komunistické... Ne? Nějaký podezřelý ticho. To se mi nepřimluvá. Jo, on tady nikdo není. No aha, tak jsem se krásně strapnil. Ale what the fuck. To byl tank. To bylo honí si ho v tanku. Pětka je? Jo. Oh. Jo, honí si ho v tanku. Balím. Jo, koupil to borec, koupil. Ale nevím, jestli ho to složilo. Jo, složilo, ale složil někdo jiný, to je škoda. Jsem si myslel, že se ho složím. No, jako, mám z toho dobrý pocit, z toho multiplayeru. To dáš naprosto zbytečný hit. Dobrý, no. No, co to je? Kdo to je? Tady nějaký honí si ho zase. No ale kde? Já ho nevidím. Au! A kolku to bylo? Čím mi to dostal? Čím mi to... No, počkat, já zkusím jinou... Jiný vybavení. Samopal. Tady jsem opal. Zajímavé, těžká útočná je, co tohle? Ježišmarja, co to je? Taktická, co je taktická? Skenu prostě si UAV. Výbušniny, co umí výbušniny? Aha, no. Takže se vezmu, no mě to vyrozpomalo samo od sebe, kurně. Takže co mám? Aha, takže jsem tohle. Takže jsem ten chlápek s vrtulníkem. Zajímavé. Pak ten vrtulníček umí. Mě... O, co to je pro boha? Malá atomovka. No to snad. Já, tady jsme to asi prohráli, Korejci nám natrhli. Co? Počkat, ale třeba ještě stihnu. Co mi ten vrtulníček? Jo, počkat, já takhle. Jo, tak, ale to ovládám. No to mě jsme dali hodně rychle. Ale je to dobrý, teda to vám řeknu. Honí si ho. Jen dole. Tak tohle bolelo. Ten vrtulník je dobrý. Víš, abych o těch Korejcích měl říkat takhle, ale... Tak Američani dostali opět nářez. Komunisti zvítězili. Hrozný. Doufám, že aspoň u nás komunisti nevyhrajou ve volbách. To mě naštvali. Ha, věku 8. Ale to není zas tak zlý na to, že to hrajou poprvé v životě, ne? Tak, načítání, co bude tentokrát? Ten s tím vrtulníčkem je dobrý. Za toho budu hrát. No. Obrazovka s načítáním. A co to je? Jo, hotovo. Co to je?
Jo, ona se, jo, to je takový to, takový ten mezi time. Tak, mám čas, aby ho tam něco řekl. Takže, multiplayer je fakt dobrý teda. Aspoň moje prvotní pocity je, je to fakt dobrý. Bohužel jako moc lidí to nehraje, já nevím, jestli to je daný tím, že tak je poledne, takže bych řekl, že když je poledne, tak Atlas jsme už jednou viděli. Tak tam bude hodně lidí, natož poledne v sobotu. No, moc hráčů to nehraje, no. Ale jako je to dobrý ten multias, fakt mě baví. Je možný, že stříhnu ještě další videa z toho multiasu, abych taky ukázal jiný módy a tak. Okidoki. Já si vezmu to. Ne. Já chci to s tím vrtulníčkem, ten byl super. Výbušniny. Jo. Jsem Amerika, nemůžu hrát za Korejce, já chci hrát za Korejce pro změnu. Nemůžu být komunista, sakra. Ne? Ne, že bych za ní chtěl hrát, nebo že bych nějak tady rozlišoval, že jedna strana je dobrá, druhá špatná. Já hlavně chtěl bych ukázat, jak se hraje za tu druhou stranu, ale můžu to tady podlíst. Co to je? Takový moonwalk. No, to nevím, jestli byl dobrý nápad to takhle podlízat. No ale budeš. Ne, každý den jsou Vánoce. Já jsem znáš nějaký vrtulníček. Já se tam trošku ztrácím tady, ale... O! Oh! Jak to bylo? Čím to bylo? Aha, to bylo takhle z nebe. Z nebe, když jsem byl pod mostem, jo? Vysvětlí mi někdo, jak je to možné? Jo. Jak se leží? Můžu se lehnout? Jo, já takhle. Ale. No teda, tohle bylo hnusný. Tady nevím, jak mě viděl. S UAVčkem, ale já vypustím vrtulník. Ne, vypustí vrtulník. Tak. Jak se letí nahoru? Jo, mezerníkem. Vyhladit, extra... Jo, to je náš, sakra. Dolů. Exterminate. Co? Jo, dobrý. Dobrý. A to je náš? Nebo to je hodní si ho, to je náš. Vidíš, co se vyplatí manévrovat takhle nízko. Je nějaký hodní si ho, který bych chtěl dostat půl, třeba jak raketometem do hlavičky. Máme nějaký hodní si ho. Vidíš, má hodní si ho v tanku. Pošlu k zemi, hova, jo. Uj, ale to je fakt hodně vymakaný s tím vrtulníkem takhle. Teď to je škoda, že tak podělej ten single. Jehle, to nic jeho. Chytni. Ježišmarja, jsem se nadechl. Chytni. A nějaký kulomet? Mám se. Bum. To je nějaký odolný borec. Dobra. Nemá to kulomet, co? Ježiš, dochází proud. Tak já budu palit na ten tančí. Tohle. Boukni svině, boukni. Jo, krása, je dole. Tohle věc je pomalu, ale jistě dochází baterka. Tak, to je asi dobrý na vozidla, já nevím. Kdyby to měl nějaký samopal, tak ti vyvíš, Maria. Ale honí si ho. To asi nemá, co? A. Přišla baterka. Nevadí. Celkem dobré, že jsem tu udělal dva kily. Já si fakt lepší na to, na tu likvidaci těch chlapíků ve vrtulníkách. Protože... Teď se valí, oni si ho. A ježišmarja. Či mě to dostalo takhle hrozně rychle. Nevím, jestli mají prostě lepší zbraně, nebo já jsem tak nešikovnej. Na možná boji. Au. Je to fakt se mi to líbí ten multiplayer. Fakt se mi hodně líbí teda. Granát, jestli tam ještě jsou oštění. Je tady honí si ho. Počuji, někdy spod říkám honí si ho, to by mě radši nemohl vysvětlit. A to by mi někdo šel pomoc. Já tady nechci s těma Korejcema střílet sám. Obsadit honem.
jo, Charlie, to je za nádhera. No, to slyšel pozdě, kamaráde. Jsem musel všechno dělat sám. Tak, co pak je teď tady? Vrťák. Nesundám. Hahaha. Ale jak mu to trval, než jsem udělal kryptofašista. Pardon, kryptokomunista. O severních kolejcích se nedá říct, že jsou kryptofašisti, protože jsou kryptokomunisti. A jdem na Ačko. Aj, mě to hitnul. Hodně chodce byl, tak to bylo odsud, dobře. Bylo srandovní. A furt prohráváme, ježišmarja. Znáte ten pocit, kdy hrajete multis a máte pocit, že ve vašem týmu jsou samé opice? Si ten pocit mám teďka. Já si musím nastavit hládání, lehání se na... Ježiš, co to je? Ježiš. Hamví. To je, že to letu někam úplně doktr. Vypustím si vrtiáče. Nahoru ty vrtiáčku doufí. No, ten tutek nevadí, já si koupu, že to nějaký tančí. Ten mrtvej. Tank, ještě mi tank. To je dobrý na tanky, odšivna. Hambí. Ježiš, máme to fakt obsazovali. Hrozný. Ne, žádný tank tady není, tak já to asi vezmu dolů a... Ježiš, honí si ho. Bum. Au. To není dobrý nápad manévrovat s tím takhle nízko. Ahoj. Co to je? Jak ty to vydrží? Co mu říkáte rakety? No dobře, tak jako dobrý, no tak jako vy chcete dělat dvě rakety z metrou na tanky to učiní, ale na pěchotu očividně ne. Proč tomu nerozumím? Hele, bych potopil nějaký jiný vrtulníček tady. Co to je? Aj, no. Ježišmarja. Zrovna když jsem opustil tank, škoda. Kde jsem? A nebo že kde to jsem? Tady. Au. Ale honí si ho. Co to je? Co to bylo? Mě dostal na jednu ránu. Skandal. Bohužel. Opravdu, tady. Já nevím, jestli to tím, že jsem tak hrozně levej, nebo když honí si ho. Nebo tím, že... A jako čím to dostal teďka? Střelovačkou. Ježišmarja, nechtěte mi říct, že tady funguje stejný způsob zabíjení ze sniperovkou jako v Call of Duty, to by se mě fakt nasel. Že to se nedá hrát Call of Duty, jako proti sniperákům. Jak se mu říká, quick scoping? Že mě prostě jen rychle zamíří a vystřelí. Aniž by zamířili pořádně. Je to tak, ne? No ale furt mě někdo hituje. Já si to zalehnu a vypustím vrtulník. No, sakra, honí si ho. Já, to je sniper mizernej. Au. Tak jako tohle. tohle už vážně nepobírám. Je quick scoping, no. Quick scoping a s tím, to fakt nejde hrát, když dělá quick scoping, fakt že ne. No, to vidím zase na vrťák. Jo. Ale. Tak to musím dostat, to je hejzle. Stoj. Metro, já jich dostanu. Smejte to. Výborně. V tomto se dá považovat za úspěch. Tím se zoomuje, kdyby to měl nějaký samopal. No to nemá samozřejmě, že ne. Tady jako ten honí si ho. Quick scopácký. Není, že? Není. Buď někdo dostal, nebo zdrhl. Ale ten jako logiku je tady je. Ne, počkej, to naši. Proč má tenhle ten vrťáček rakety a ne nějaký kulomet aspoň? To by podle mě bylo efektivnější, no ale... Kdyby to byla poslední divnost v této hře, tak... Tak si už nedivní čemu, ale hele, to je znamená nějaký munici, jo?
Fau. Vysvětlete, jak to může být účinný proti opancerovaným, ale proti pěchotě ne. Jako opravdu nerozumím tomu. Nerozumím tomu, co je za logiku dát na vrtulník rakety, ale ne kulomet. Možná v příštím kole, pokud se na to dostanu, ještě zkusím ten pojízdnej ten tenos, nebyla zajímavě. Když pokud to bude taková stejná pojízdná věc jako v BF-ku, tak to bude ovšem dost neefektivní. Ani se to dokusí obsadit. Je, to někdo od nás umřel. To je, ježiš, hambí. Je smutné. No tak jsme prohrali. Krása. Ježiš. To bylo trapný. Já ho vidím, toho honí si ho tam a dále. Můžu zkusit naběhnout, ty si mě všimne. Kam šel? Tamhle. Sakra. No a myslím, že jsme už prohráli, takže... Já zůstanu u tohohle a... Kde jsou ty body? Jo, tamhle. A ne, počkat. My jsme neprohráli, jenom se hrají na druhý vítězství vlastně. Fajn, tak další zabiju, tak já si vezmu toho s tím robůtkem. Že? Já tak, jsem se bál, že ne, počkat. Ty běž zprava, jdu zleva. Tam je, ježišmarad, poni si ho. Lehni. O, dobré, jak ho dostal. Čím to bylo, pro boha? Bylo hodně hustý. Prostě bylo kabum. Je, honí si. Ou. Au. A, tak počkej, kde ten borec s tím? Ježíš, to je zase ten sniperský, honí si ho. Odstřelovač. Že bych zkusil odstřelovače? No možná někdy jindy. Taktik byl ten s tím, ne, nebyl. Jo, tohle byl. Jo, tak dobře, tak odstřelovač. Proč ne? Všechno jednou poprvé. Aha, takže zoomovat se nedá. To je ještě špatná zpráva. Co to je? A je tank. Takže jak jste ho? Čtyřka? Ano, čtyřka. A co to ten? Aha, takže má, tohle má první samopal. Zajímavé. Aaaa. No tím asi nemůžu obsazovat, že ne? Ale můžu? Ježiši Kriste. OK. Tak tohle bylo trapný. No. Tamhle je tančík, co? Jo, tančík. O, oni dostali, dobře. Budu obsadit. Jdu na pomoc. Tak je dobře, že snajpři mají... Ale, Ježiši Kriste. Killcam, ukažte mi, jak mě zabil. Co je to Hellfire, to mě zajímá. Pětka. Jo, tohle. To je hustý. Kde bylo, co tam je? Jo, dobrý. Je to dobrý. Ej, a to je vymakaný. Tam někdo běží. Pošla munice. Už mě pusti ven. Ne. Jasně. A to je dobrý. A to je fakt vymakaný tohle. Nehoní si ho. Nikde zalezlej. To vylez, no radši ne. Ne, dobře. Tak dobrý sniper z mě asi nebude. Možná bych si mohl někam vylézt a kempit, no. Počkat, já tam letím s tím robotem, to mě připadá jako ideální možnost. Jo. Brum. Oni
oni si ho zašli hačkou, sakra. Au. Hellfire. Jo, Hellfire, že si vůbec ptám. Au, ok, jsem mrtvej. I'm dead, ano, jsem mrtvej. Chat to UAV. To nebyl já. Já co jste trefil? Zázrak. Jo, to mi teda au, vysvětlete. Jak to, že já mám problém trefit s tím pěchotu a oni s tím pěchotu zabijí jako na běžícím pásu. No asi mají prodejci lepší vybavení. Nečekaně. Ok, takže takhle asi ne. No, dobře, takže takhle asi fakt ne. Nebych chtěl jinou roli, to už fakt dál nejde. Nemám furt toho, robotka nemám, co? Hellfire, já mám vlastně Hellfire. Já mám robotka. Ty mě asi zabijou, ale... Dobře. Ok. No, nevadí. A mám ještě Hellfire? Mám Hellfire. Přežil to. Náhodný výstřel. No nevadí. Nečekám. Au. To mě samé, já to koupil. Jo, ježišmarja. Jo, to byl náš, jo. Ale honícího tanku, no tak to mi ještě chybělo. Ten ty mě odsaď. Jo, to je mrtvý, to je vlastně to ještě. Nic nevidím. Dobře, čas změnit roli, odstřelovače už nikdy. Co mi těžká útočná? Hellfire a kulomet. RPG a dobře. Těžká útočná umí co? Je vlastně to samý. A těžkou útočnou jsem ještě neskoušel, dobře, tak dám těžkou útočnou. Jo. O, kulomet. Hell yeah. Dobře. Ale mám, myslím, taky robůtka, ne? No to měl. Měl Hellfire. Ano? Dobře. Tohle by mi šlo. V podstatě. Tohle by mi v podstatě šlo s kulometem. Půjdu dneska potkám nějakého kuskopáka. Teď nám to tady bouchá. Jo, granát. Já to hladí hill. Jo. To jako nedostane mecha. A ty dostanu? Možná. Vyzel. Kde? No, on to proběh, ani jde tady mecha. Jo, nebylo trapný. Ale nevadí. Každý den je úterý. Ne každý den jsou Vánoce. Co to je? Někdo zase leze. Že se nevzítel, že jsem podlez. Au. Snipa. No, myslím, že si zase vezmu Hellfire. To je LPG. Já asi nemám Hellfire. Nemám Hellfire, dobře. Dobře, mrtvila. Aha. A zabili mě. Auwise, jak mě můžu hitovat, když jsem už mrtvej? Trošku nelogický, ne? Je naše? Ježiš, co tam děláte vy, opice? Vy jste to nechali obsadit. Au. Quickscoping, ve. To se nedá. Granát. Ok, takže tak. Pane bože. Co to bylo tentokrát? Myslím, že použiju dneska Hellfire. Dneska jsem vždycky Hellfire. Tak, a na koho to mrzka, ne? Tamhle je dost ručno. Tenhle, ne, počkej, tam je ten opadný transporter, tam na ně vyšoupnu. No, vedle. Bum.
zabil já zase nějakým raketometem. Jo, tady se umírá často. No, takže můj verdikt je, je to jako Battlefield, až to, že jsou tady nějaký neduhy z Call of Duty, quickscoping. Au. Protože se nedokáže postavit, tak mi někdo dá dneska na jednu ránu, jen tak. To samozřejmě pokud to není nějaký hacker, jo, ale tak to byla už moc velká smůla. Ale co to pro boha? Tohle teda nechápu. Jsou asi profíci, no. Mučák je to zajímavý, jo, tam žádná. Všem... Tam nesmu Hellfire. Jdu počkat. Jo, chytal to mecha. Nemá vyskakovat. Tam nesmu... A, my jsme to projeli. Jo, Američani prohrajou vždycky. Dobrý, tak já myslím, že jako ukázka by to mohla stačit. Kolik je? Ježiš, 14:21, ale tak na to, že to hraju první svoji půl hodinu, tak bych řekl, že to není zase tak zlý. U nás to někdy budu zkoušet ještě víckrát. No, takže jak jsem říkal, verdikt, je to trošku jako Battlefield, ovšem říkám, jsou tam neduhy z Call of Duty. Na ten quickscoping, teda pokud to nebyl nějaký hacker, samozřejmě, že. I na takovýhle lidi člověk může narazit. Ale jako pocity z multiplayeru je to, je to pěkný. Rozhodně, když to srovnám se singlem, tak single je hrozný, ale multi asi bezvadný.